Tady vedle vás míme tu plačící skálu Weinenden Felsen. Plačící skála. Proti vám nahoře na tom horizontu, na tom obzoru, se vám vypíná ta kamenná rodinka Děček, Frantík a Kuchařka. Ta soutězka se jmenuje Poco divoká. Ten Děček s tou Kuchařkou teď hned na divoko. To mají taky toho Frantíka. Oben horizont, klam familia. Großvater Kinderkechin. Großvater nach Wildeklam. Großmutter Schlecklam, klam familia oben. Proš. Tady dole míme toho žabáka, jo, proš. Proškenige, krone. Tou korunkou na hlavě. Tady proti vám na té druhé straně míme ty dva ostrůvky lásky. Liebesinsel. Ostrůvky lásky. Tak když se podíváte zpátky, je ocásek od toho hada. Schlange, Schwanz, Wildeklam. Kopf en Mundsklam, 2,5 kilometry lánky, Čechyše anakonda. Tady víme ty dva ostrůvky lásky, tady se vysazují nevěrný manželé. Manželka, to je větší kámen, manžel vedle. Tady se spolu do rána nesvědou, a mají tak společně jak batibus. Když se manžel utopí do rána, pak je z manželky vadá vdova nebo obrázky. Tak jestli máte zájem, jdete vyzkoušet, budete mít krásné vzpomínky, to vše, když to přežijete, já vás takhle pak rád osud dám. Do rána to je pěkná zima, že už? Proti vám podle ty veliký trliny, takových 70 metrů, tam nahoře vidět obličej čerta. 70 metrů gerade, Teufel, Lucifer, Schlitz, tak si ten čert takhle volizuje vrchol toho nosu, jo, Teufel, Lucifer, Schlitz. A na vrcholu nosu roste stromek. A vedle toho čerta ještě vidět svinga s živosem, ať mám swing. Takhle se podíváte zpátky tady za váma nahoře, na té pravé straně je vidět ta hlava toho ledního medvěda. 50 metrů oberek Eisbergkopf, jo, šlíflflechte hier, Eisbergkopf, ta hlava jak leží, takový to ucho. Takový ten světlej kámen, jak jsou ty dvě borovičky, je borůvčí tělo, ucho a hlava. Hlava jak leží směr tak nahoru. A ty na té druhé straně proti nám je ta kamenná želva, jo. Oben links, Schildkröte kopie. Kamenná želva. Ta hlava, no? Jo, jenom tam. Ta hlava. Na ty hlavě roste stromek. To je to fantazie, že jo? Stačí dvě dvojky, dvě vodky. Někdo vidí Fantasie. No, Fantasie. Fantasie v roce Gestabrand, 2 Bier, 3 Schnaps. Fantasie. Jinak první plavba roku 1898. To je 114 let. Wildeklam 104.